Taky z hády. Brněnské echo. U brněnského echa vás vítá Míša Migotová a hned na začátek si shrneme nejdůležitější body, které tento týden schválila Rada města Brna. Patřil mezi ně záměr výstavby domu s pečovatelskou službou v Bedřichovické ulici. Vznikne na místě bývalého bytového domu. U prvního náměstka primátora Petra Hladíka jsme zjišťovali, na kolik stavba vyjde. Nemáme projektovou dokumentaci, ta nám samozřejmě odpoví konkrétně, ale prvotní předpoklad podle studie je zhruba 30 milionů. A pokud všechno se podaří, tak by se příští rok na jaře mělo začít stavět. Pokud to zvládneme, tak by to snad mohlo být hotové do zimy 2018. V pondělí bylo například také zahájeno zadávací řízení na veřejnou zakázku stavební úpravy polikliniky Lesná. Náměstek Hladík popsal, čeho se bude rekonstrukce týkat. Bude se týkat rekonstrukce nebo obnovy celého obvodového pláště a kompletní rekonstrukce přízemních prostor, které jsou dneska nevyužity. Ten předpoklad je takový, že by se do konce roku měla zvládnout právě rekonstrukce těch suterénních prostor a brzy na jaře, hned jak to počasí dovolí, by mělo docházet k výměně toho pláště. Národní divadlo Brno čeká nejspíš nejnáročnější sezóna v historii. Jeho největší scéna, Janáčkovo divadlo, se uzavře a bude v něm probíhat rekonstrukce. O ní už podrobnosti od náměstka primátora Richarda Mrázka. My v tuto chvíli soutěžíme tento projekt. Já předpokládám, že zahájení stavby by mělo dojít na konci měsíce května. Uvidíme, jestli ti, kteří budou předpokládaným vítězem, dodrží potom délku té výstavby. My ho máme definováno v podstatě na nějakých 14 měsíců. Během rekonstrukce tak budou rozmístěny operní a baletní inscenace na 3 různá místa. Některá představení se tak přesunou logicky do Mahenova divadla a zbývající 2 nám prozradí ředitel Národního divadla Brno Martin Glázer. My jsme vymysleli 2 nové prostory, které budou takovým provizorním řešením. Jednak budeme hrát na brněnském výstavišti v pavilonu P. A to, co asi vzbuzuje velikou zvědavost mezi brněnským publikem, bude nová scéna činohry a bude to cirkusové šapito, které si pronajmeme od slavné cirkusové rodiny Berousků. Vyroste v parku Za Lužánkami na konci února. O termínech a detailech představení vás samozřejmě budeme v brněnském echu informovat v průběhu celého roku. V pondělí v Brně startuje týden výtvarné kultury s barvou ven. Co je jeho cílem, už popíše spoluorganizátorka festivalu Irena Rodriguez Točinková. V podstatě cílem týdne výtvarné kultury je zprostředkovat umění těm, kteří do galerii nechodí nebo se o umění tolik nezajímají, ale měli by ten zájem, takže jim ukázat tu cestu, že tady jsou nějaké doprovodné programy, že tady jsou výstavy, co Brno vlastně všechno nabízí. Slavnostní zahájení proběhne v pondělí v 17 hodin v místodržitelském paláci. Zahájením provede divadlo Depok. A co dalšího program nabídne? V úterý diskuze o současném umění s držitelem ceny Jindřicha Chalupeckého v galerii TIC. Ve středu budeme mít konferenci a na to naváže akce Petra Nikla. Ve čtvrtek máme akci z pitevny do pitevny a ještě máme určitě zajímavou akci, kdy bude kolegyně provádět po dílech TIC a street artu v centru města. Celý program najdete na www.tvk.brno.cz. Na většinu akcí bude vstup zdarma nebo jen za symbolické vstupné. A teď už doslova dobíháme do cíle dnešního brněnského echa. Na závěr vás totiž pozvu na sobotní běh Lužánkami. První běžci se na start postaví už ráno. Závodní program běhu Lužánkami začíná v 9 hodin ráno, kdy startují handicapovaní. Dopolední závodní program bude patřit dětem, které poběží trasy od 200 metrů až do 1600 metrů. Dorostenky a juniorky a dorostenci a junioři poběží o 11:30, ti poběží 3200 metrů. A pak o 12:00 začne hlavní závodní program. Ženy poběží 6,4 kilometrů a muži 8 kilometrů. Uvedla tisková mluvčí závodu Jiřina Studénková. Dostali jste chuť se zúčastnit, tak pozor, v současné chvíli už je online registrace uzavřená. Registrovat se lze pouze na místě. V tomto případě přijďte hodinu před startem závodu. Letošní ročník běhu Lužánkami je už v pořadí 72. a zúčastní se ho i zajímavé osobnosti. Přijede traťová rekordmanka Maďarka Zita Káčer a letos poprvé k nám také zavítá juniorská mistryně světa Flavius Kwamboka z Keni. Z mužů třeba zajímavostí je, že přijede Honza Kreisinger, účastník olympiády v Londýně. Pokud poběžíte, přeji vám hodně síly a za týden při poslechu dalšího brněnského echa se opět těší Míša Migotová. Kizhády, brněnské echo.